Vítejte v Orlických horách. V době elektrických strojů a mechanizace se stále najdou nadšenci, kteří dávají přednost technikám našich dědečků. Nebeské Rybné se každý rok soutěží v sekání kosou. Vítěz získá titul Orlický sekáč. Vypadá to velmi jednoduše, posekat louku na ploše jednoho aru, nebo chcete-li 10x10 metrů. Hodnotí se rychlost a samozřejmě také kvalita odvedené práce. Samozřejmě je důležitý určitý fortel, ale já bych řekl, že snad vůbec nejdůležitější je, aby sekáč měl ostrou kosu. Každý sekáč má svůj styl. Kosy se v rodinách často dědí z generace na generaci. Ti nejlepší sekáči začínali už jako malí kluci. Musí v tom být nastavení kosy, naklepání kosy, upnutí vlastně na kosičko a potom takový ten grif, aby ta tráva prostě na to šla a lehla. Nabrousit kosu je opravdové umění. Nejprve se vyklepává, aby se pak její ostří ladilo brouskem. Tupá kosa znamená větší námahu. Pozor, brousek. Táta mě učil vždycky tak od sebe, ze spoda nahoru brousit, jo. Namočený brousek v kloubku, to je kloubek. Tak když se jede nechtem, tak by se měl ten břit vlnit podle nechtu. Takhle jo, když se nevlní, tak je tupá. Soutěž Orlický sekáč je vlastně mistrovství republiky. Celkem sem přijelo 28 mužů a 13 žen. Tráva je suchá a poměrně vysoká. Přesto lze výkony těchto borců srovnat s vrcholovým sportem. Mývali jsme tady časy taky kolem 5 minut i pod. Letos to budou časy daleko prostě jiný. Budou vyšší ty časy. Fyzička v kopcích. Čím těžší porost, tím lepší trénink. Jak se říká, lehko na cvičišti, teda těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Získat titul Orlického sekáče je velká prestiž. Tady v Nebeské Rybné ale platí víc než kde jinde, že není důležité zvítězit, ale zúčastnit se.